Němcu jsme rozlepili očička a vyčistili jsme si zoubky. Tak jedu do obchodu, kde budu natáčet věci na Instaprodej, který dělám, nebo snažím se dělat minimálně každou sobotu, každou neděli. Vždycky, když si ty věci nestihnu natočit v průběhu týdne, tak tam hold takhle jedu, prostě v sobotu. A dotočím si to, mám natočených nějakých 30 věcí, zatím většinou jich je přes 100, že mám co dělat. Zabere mi to tak hodinu a půl zhruba. Jsme tady. Já to tady miluju prostě. Je to tady krásně voní, je to tady krásný. Včetně toho oblečení samozřejmě. A mě taky. Jdu natáčet. Takovýhle pytlík to přijde, já to vytáhnu. Dám to tady si takhle na hromádku. A tady potom natáčím takhle na ramínku. Tak jdem na to. Jedeme do obchodu nakoupit do Lidlu. A pak už domů je krásně. Krásně svítí sluníčko po strašně dlouhé době. Už mám pocit, že by tady snad mohlo být konečně to léto. Respektive jaro lomeno léto. A ne jaro lomeno zima. Tak, měli tam krásný ovoce, akorát všecko tak brutálně drahý, jakože 100 gramů jahod za 23 korun ve vaničce, vlastně 500 gramové, takže reálně byste za těch, nevím, kolik tam mohlo být těch jahod, třeba 20, otevřeme si. Tyčinku, co jsem si tam koupila, mimochodem to úplně miluju, tady tu medovou oříškovou s medem, nebo jak se to jmenuje, nevím, Crown Field, ořechová tyčinka s medem, moc dobrý. Spadli jste, jste v pohodě, doufám, že jo. Před další prací si dám kafíčko. Mimochodem ten hraníček je z Pepka. A lžička zlatá je z Shiinu. Byli jsme v zahradnictví a koupili jsme kytičky, které jdeme nasázet. Jako jestli je nějaký program roku 2022-2023, tak je to rozhodně Canva. A teďka se tady snažím vyrobit diplom na olympijský den, který se u nás koná vždycky 31. května. Tenhle byl loni a vyrábím tady něco novýho. Tak uvidím, pak vám případně ukážu výsledek. Tak mám hotovo, myslím si, že se mi to extrémně povedlo, jako vždycky, tohle je pro první místa, tohle je pro druhý místa, tohle je pro třetí místa, s tím, že vždycky se bude měnit tady ta kategorie a tady se ještě musí vypsat jméno. Jsou prostě dobrá. Protože jsem obětavá kolegyně, tak dnešní vlog bude pravděpodobně úplně nejvíc auta. Protože právě teď je 8:30 večer a jedu z IKEA, kde jsem byla naložit tady ten stůl.
do školy. Taková já jsem prostě. Hodná, nejhodnější, ochotná. Takhle v sobotu, volnej den. Ostatní si užívají někde na zahrádkách utočený kofoly, upívá. A já jedu tady přes celý Brno, abych naložila stůl, který v pondělí vyložím v práci. Teď bych tady s vámi otevřela takový téma, který poslední dobou ve mně dost rezonovalo. A to z toho důvodu, že já jsem vlastně dávala teďka poslední video na YouTube a bylo tuším Shiglem, že jsem se líčila s kosmetikou z Shiinu. A objevilo se tam, já mám obvykle tu komunitu takovou, že buď jsou to komentáře, které jsou neutrální, nebo jsou to komentáře pozitivní, a když už jsou ty komentáře negativní, tak se většinou opírají o to, že jsem tlustá, což asi v naší společnosti československé s tím člověk se už asi musí smířit, nebo já minimálně jsem se ve svých 32 letech už s tím dávno smířila, že prostě když je člověk tlustej, tak není nic horšího, jo. Zastíní to úplně všechno, co dělá, byť třeba dobrýho, nebo v čem vyniká, protože je prostě tlustej, takže automaticky je na něho nahlížený tím způsobem negativně. A takže už jsem si na tohle zvykla, jo. Ale pod tímhle videem se objevovaly dost jako urážlivý komentáře typu, že se líčím, že vypadám jak travestita, nebo že vypadám úplně jak stará baba, jako babička stařena a podobně. Hrozně moc narážek jako na moje obočí, pro boha, jako já se to nemůžu, že mám to obočí tímhle způsobem narostlý, to jako si mám nechat sešít prostě obočí blíž k očím, nebo já nevím. Tak jsem se takhle narodila, jako já za to nemůžu, že mám ten ksicht prostě takovýhle, že mám takový nos, že mám nějaký oči, že mám nějaký obočí, nějaký čelo, že mám prostě vrásky na čele, no tak mám, jako někdo je ve 30 letech už šedivej, někdo má v 35 už protézy, protože má tak zkažený a vypadaný zuby, že musí mít umělý zuby. Blik, cvak, juchuchu, vybil se mi telefon v autě, takže jsem vytáhla foťák. Já už jsem si tady sedla, vysprchovaná, odlíčená, jdu si patlat věci na obličeji a v průběhu toho patlání jsem si říkala, že bych si vás mohla zapnout a ukázat vám, protože nevím, jestli jsem to někdy ukazovala přímo takhle, vždycky si na celý obličej vlastně napatlám nejdřív tady ten Hellergel od Vabios, ten používám už roky rokoucí. A teďka od vlastně října aktivně používám i tady ten Powerful Retinol olej od Institutum. Vždycky si vlastně naberu takhle to kapátko plný, který si naaplikuju na tu pleť a teď se právě v fázi, kdy jako si to, opravdu si na tom dávám záležet a třeba 2-3 minuty si to do té pleti jako snažím zapracovat, ale ne nějak jako drastický, že bych na tu pleť jako tlačila, ale fakt se tak jako pohladkám pořádně, aby se ten olej do té pleti prostě pořádně vpracoval a vsáknu a vstřebal. No a pak úplně na závěr mám tady sérum na řasy. Na růst řas používám to asi týden, takže zatím nějaký velký změny samozřejmě jako nevidím. Je to takovýhle malinkatej štěteček, který udělám vlastně to, jak kdybych si kreslila černou nebo jakoukoliv tekutou linku. Já jsem nikdy neměla nějaký extra super skvělý řasy, ale poté, co jsem si nechala vypadat ty prodloužený řasy, které jsem měla vlastně od listopadu do února, tak mě ty řasy strašně jako zeslábly a potřebuju regenerovat, takže doufám, že to kromě jiného taky pomůže. Jinak užívám pořád ten kolagen a vitamíny a tak dále, takže doufám.
snad brzy, že se dají dokupy. A v tom ideálním případě ještě, že budou krásný, dlouhý, ještě krásnější, než kdyby. Tak jo, já si jdu zapnout Ivetu, protože se na to dívám, na tu druhou sérii. Viděla jsem tu první a sleduju teďka i tu druhou a já nestíhám vlastně vůbec žádný seriály v průběhu týdne. Takže vždycky sobotu a neděli mám takovou jako dny, kdy se právě dodívávám na ty seriály, co jsem přes týden nestihla a dneska mám v plánu právě Ivetu, tak se těším. A musím říct, že ten seriál se mě tak strašně jako dotýká, jak snad nikdy žádnej. Nevím, čím to je, jestli je to tím příběhem, nebo aj tím, jako, jak je to zahraný, jak je to natočený, všechno dohromady. Tak jako vždycky po každém zhlédnutí jakýhokoliv toho dílu, to ve mně vždycky zanechá strašně hluboký jako pocit. Vnitřní, nepopsatelný. No, tak jo, takže já se jdu na to mrknout. Ráda bych vám představila značku Maiden, která mě oslovila ke spolupráci a nabízí teda věci na zuby, na zubní hygienu. A já konkrétně jsem od nich dostala vlastně takhle sadu kartáčků obyčejných, přičemž ty jejich kartáčky jsou teda revoluční v tom, že mají snad nějakých 18 640 štětin, takže jsou mnohem hustší. Máte na to i takhle krásný cestovní praktický balení. A máte vlastně vždycky v sadě dva, jeden takovejhle s rovnýma štětinama a pak s vroubkovanýma, co vám ukážu na tom elektrickém kartáčku sonickým, který používám pravidelně dvakrát denně. Je to úplně něco jiného. Pokud máte dásně, který jsou citlivý, tak čištění s tímhle kartáčkem pro vás bude úplně skvělý, protože vám ty dásně nebudou tolik krvácet. Tady na porovnání máte vlastně můj starý kartáček od Oral-B nebo nějaká taková značka a ten novej, co mám teďka od Maidentu, Gentle Sonic. No a právě tady ty vroubkované štětiny jsou jako na nějaký hloubkovější čištění jako přes noc a ten s těma rovnýma by se měl používat ráno. Mají to teda takhle rozdělený, ale já se přiznám, že zatím používám tady ten vroubkovaný a jsem s tím naprosto spokojená. Má to i několik programů. Je to opravdu teda skvělý a hlavně to vůbec není hlučný. A co mě teda velmi překvapilo, tak já jsem ho od té doby, co ho mám, nabíjela jenom jednou. No a potom další věc, kterou jsem si velmi oblíbila a tu používám hlavně večer, nebo výhradně večer, tak to je tady ta ústní sprcha. A díky tomu vy vlastně nemusíte používat zubní, mezizubní kartáčky a zubní nitě, což já jsem používala do té doby, než jsem začala právě tady s tou sprchou, na kterou máte taky dva nástavce a máte tam taky několik programů. Je neděle odpoledne a já dorendrovávám ten vlog, aby vám to mohla dneska slavnostně všechno dát na YouTube. A při tom střihu jsem zjistila, že teda nejenom, že vypadám hrozně po celou dobu toho natáčení, hele, ale aspoň je to realistický, jo? Reklama, která je přirozená, žádná nastrojená a tak dále. Já jsem ještě chtěla říct, že to kombo toho sonického kartáčku a té sprchy, strašně příjemný pocit vždycky, opravdu skutečně vyčištěných zubů. No, takže jestli vám můžu doporučit, tak tyhle dvě věci stopro. A když nechcete nebo nemůžete si dovolit utrácet peníze jako v rámci 1000 korun, tak běžte aspoň do těch obyč kartáčků, protože ta sada vás vlastně vychází na nějaký 300, což za dva kartáčky je úplně skvělý. Úplně s čistým svědomím říkám, že ty kartáčky tady s těma téměř 19 000 štětinama, to je úplně jiná písnička. Fakt mě od za celou dobu, co si umývám tady tím kartáčkem zuby, tak nekrvácely ani jednou dásně. S tou sprchou, jo? Protože tam ten proud vody vlastně ty dásně jakoby naruší, ale s tím čištěním ne. A to se mě běžně stávalo, že mi prostě krvácely dásně, protože mám v rodině jako paradontózu, takže si myslím, že na to budu mít trošku jako k tomu sklony. Takže určitě vřele doporučuju, opravdu teda vypadám přímo hvězdně. No ale, co jsem chtěla ještě říct, máte díky té spolupráci slevový kód 10%, ten kód vám tady napíšu, je to BarbBeauty10. Určitě
toho využijte. A na Instagramu bude v průběhu tohoto týdne soutěž. Říkám to naschvál takhle na závěr videa, protože ne každý dokouká až úplně na konec, takže to bude jenom pro věrné diváky. Co to bude? Bude se to týkat tady toho TrueSonic ultrasonického čističe na zuby, který vlastně vám odstraňuje zubní kámen, plak a podobně, tak o ten si na Instagramu zasoutěžíme v průběhu příštího týdne, že koho to láká a chtěl si třeba něco takového pořídit, tak mě sledujte na Instagramu a brzy tam budeme soutěžit o tenhle přístroj, který stojí nemálo 1000 korun. No a s touhle reklamou na závěr se s váma zrovna i rozloučím. Děkuji, že jste sledovali dnešní video. Bylo asi jako takový moc o ničem, ale to je prostě život. Jo, nepřikrášlený. Takhle vypadají moje klasické víkendy. Třeba vás příště vezmu někam, až to bude akčnější, až podnikneme nějaký výlet nebo tak. Teď opravdu jsem byla zapíkaná čistě jako na zahradě jsme hodně dělali a tak využili jsme toho, že bylo po dlouhé době hezký počasí. Takže jsme klasicky pracovali kolem baráku. Tak jo, mějte se moc hezky a zase někdy příště a nezapomeňte mi sledovat na tom Instagramu a určitě budu moc ráda, když využijete ten slovej kód a objednáte si třeba něco na vaše zoubky. Tak jo, pa,